Borisku. Nehrabejte tam. Betinko. Gisel, se ti líbí, jo? Líbí se ti, jo? Borisku, je holčička malá ještě. Pojď, Borisku. Klementino, kde pak seš? Pojďte dopředu, pojď Clementino. Tino. Tak jdem. Jdeme holky, jdeme, jdeme. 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 Otinko. Co tam děláte, Borisku? Pojď on tam tuď, pojď. Tam nelezte. Tak pojďte. Pojď. Betinko, pojď. Tak se jdem podívat, pojďte. Tak jdem. Thank you.
Pozor, no ano. Borisku, pojďte sem, Žizel. Co? Borí. No. Hej. Jeden. Katrin, pojďte sem. Uklidněte se a pojďte sem. Slyšíš? Ne. Klementino, pojď ke mně, pojď. Tínko. No. Pojďte sem. Šup, pojďte ke mně. Ne. Stačí už, stačí, stačí. Stačí, stačí, stačí. Hodně. Hele, pojďte se uklidnit. Pojď. Borisku, už ne holký. Jste udejchaný teda. Pojď. Tady jen pojďte.